Yo, what's up? Spoustu z vás mi říkalo, že na to, že jezdím jeden den na koloběžce, tak je to hodně dobrý, ale já vám to vysvětlím proč. Jakoby věci jako fíbl na bedně, na railu a tedy, a že se nebojím přeskakovat překážky nebo skákat ze skočky je ten, že já jsem už jezdil na skateu docela dost let, sice s přerušovanýma pauzama, ale prostě jezdil jsem a ten přirozený strach z překážek je tam nějakým způsobem posunutý, jo? Takže ono ve finále už teď prostě se nebojím a jakoby scootering je jiný v těch velkých rampách, v těch érech a tak, což samozřejmě je pro mě něco novýho, triky se točí jinak, zapojíš tam ruce, což já prostě neumím. Takže se mám co učit a je to super, baví mě to a teď každý den trávím prostě na koloběžce.